Krásné poledne. Vítám vás u nového vlogu. Dneska máme středu a já jsem se teď vydala s Bekinkou na procházku, protože nevím, co se děje, ale prostě se jí nechce spát doma v postýlce. Jakmile ji tam položím, tak si okamžitě stoupá. Takže jsem si řekla, že využiju hezkýho počasí, protože je teď asi 19 stupňů. Já si za chviličku odložím bundu. Takže Bekinka samozřejmě hned, tak jsem jí dala do kočárku, tak hned usnula. Tak se jdeme projít. Potřebuju si skočit do banky, něco vyřídit. A ve 3 hodiny budu zase pracovat. No. Takže jsem nechtěla, aby byla celý den zavřená doma. Protože ráno jsem taky pracovala. Tak to ještě malá zvládla, v pohodě byla hodná. Ale potřebuji, aby si trošku schrupla. Tak se dáme procházku do města. To je taková 3/4 hodinka. Tak se mezi tím prospí. Já jsem vám tady vlastně akorát dávala záběr ze včerejška, kdy jsme byli na kroužku. Tak teď jsme byli vlastně po 3 týdnech, protože byly prázdniny, pak byla Bekinka nemocná. No, takže teď se moc těšila, pak si to jako užívá. Tak má vždycky takovýhle zpestření. Nic, tak já si jdu užívat sluníčka. Poledne. Máme asi 3 hodiny a jako každý den v poledne Bekinka nechtěla spát, ale byla tak strašně unavená a přetažená, že jsem teda ji vzala ven. Ono je opět nádherně úplně, takže jsem ji vzala do kárky, okamžitě usnula. Tygr. A to jsem si s ní šla lehnout asi 3x a pokaždý jsem jí vyndala, nebo pokaždý vylezla. No, takže jsme vylezli ven. Okamžitě, když jsem položila kárku, tak usnula. Spala asi 3/4 hodiny. No a teď jsme na cestě ke kamarádce, která přijela zase za mamkou z Prahy. A protože se grají tam veze nějakou vejslužku, jede k ní pro formu na beránka, tak jsme si řekli, že zrovna spojíme, tak mi segra volala, kde jsem, tak se mi to i hodilo, že se mi vlastně Bekinka vzbudila a neměli jsme žádný konkrétní plán. Takže teď jsme na cestě za Šárkou. No, tak si tam holčičky pohrajou, segra tam jede s Evičkou, ta kamarádka tam má taky dceru, Klaudinku. Pohrajou si, my si dáme asi kavčo a využijem opět nádherného dne. Já mám mikinu a je mi fakt vedro teda. Ale miluju to. Miluju jaro. Kdo má vstávat, Bekišku? Stávej! Stávej! Dneska mě teda zase tak bolí hlava. Ale zase mojí blbostí, protože jsem opět nic nepila, že? Jinak k obědu jsem dneska dělala segedin, protože já už fakt nevím, co vařit. Fakt nevím. A děláme asi dneska ještě se segrou kremrole opět, protože na ní máme chuť. To je nádhera. Tak doufám, že si taky užíváte krásný dny. I víkend má být krásný. Natálka zítra opět jede na soutěž do Hradce Králové. A my s Páťou se taky s Bekinkou nikam vyrazíme. No. Nikam na výlet, má být hezky. No, tady je takhle krásná procházka.
Oni bydli vlastně na Zavadilce, takže ze sídliště přímo takhle do takového krásného lesa. No, tady kousíček jsem chodila na základku, tak si vždycky zavzpomínám. No a už tak za 5 minutek tam budem. To je takový klídek. No pozor! Dobrý? Ne, co ty? A chodí spát ještě Klaudinka? Jakože odpoledne? Nebyl to žádný vůna. No od nějakých dvou, ale pak jako by... Becky! Třeba od dvou let. Kevine! Kevine! Krásné, dobré ráno. Kolik máme hodin? Je sobota. 8 hodin ráno a Natálka dneska v 8 ráno jede na soutěž do Hradce Králové. Takže si teď dělá vlasy. Já jsem se oblíkla, ještě se učešu. Dodělám bekince. Dodělám Natálce svačinu sebou. A vyrazíme ji odvést na to místo, kde mají sraz. A já jsem se objednala dneska na 10. hodinu na řasy, protože už tam nic nemám. Zase už jsem tam dávno měla bejt. Takže tam bych se chtěla dneska dostat. Jsem objednaná na 10. tak se mi tak do toho nic nevleze. No a po obědě bychom měli jet do Hluboká u Borovan na to safari, protože nám včera psali známí, že s nima nechceme jít, protože mají taky malou holčičku, tak to vezmeme jakoby procházku, možná ještě zajdeme do zoo, do té malý zoo Hluboký u Borovan, protože má být zase dneska nádherně, tak se moc těším. Že nebudeme doma a my se jdem tady dočančat a za chvilku vyrazíme, tak za půl hodinky. Jak se těšíš, Natálko? Dobře. Dobře se těšíš? Moc. Kuky, ty přivezme Daily nějakou. Jo. Klidně i čokoládovou. Ne. Ne. Držíme vám palce. Že? No, tady má Natálka připravený věci. Koupila jsem si tulipánky v Lidlu. A jedny mi dala ségra. Tady je bordýlek, moje pyžamo. Tady je Bekýšek. Ahoj! Pohádky, písničky. No jinak mě bylo v noci úplně hrozně, já jsem měla brutální křeče do břicha. Úplně vůbec nevím, co to jako bylo. Teď ráno taky, úplně se mi udělalo i jako zlé. Tak vůbec nevím jako proč, z čeho, ani jako, že bych něco blbýho snědla. Jedla jsem to samé, co Páťa i Natálka. Takže vůbec nevím, co to bylo. Ale ani teď mi jako není úplně dobře, proto právě si říkám, že snad mi vyjdou ty řasy, ale... Nevím, no. No nic, já se jdu trošku zkulturnit, tak vypadám jako člověk, dám si asi kafe. A tak. Natálka odjela na tu soutěž. To byly takový kvalty, že jsem nic nenatáčela. Já letím na ty řasy. Strašně se těším. Já tam nemám fakt už vůbec nic na těch očích. Takže se těším moc, moc, moc.
Tak už mám po řasách. Super. A ještě jsem zaběhla do New Yorku, protože jsem potřebovala nějaký obyčejný tričko. A rychle se tady mrknout, ale tím zase domů. Já už jsem zpátky. Pro někoho to bude zase opět jakože hodně extrém, ale mně se to hrozně líbí, takže já jsem zase spokojená. Minule jsem měla hodně krátký, teď jsem se nechala dát zase dlouhý, tak to se mi fakt líbí. Uvidíme, jak dlouho vydrží. A Bekinka dostala k Velikonocům takovýhleho zajíčka, který si může vybarvit, takže teď mě tady furt prosí, ať jí to jdu dát, tak já to jdu dát Bekince a jdu to tady trošku poklidit. Všude nějaký bordel, prádlo a tak, no. Tak jdem na to? Jo? No ty jsi šikovná. To je krásný, to má taký ombré, viď, uši. Maluješ i vajíčko. No to je krásný. Kytičky maluješ? A modrou tam dej ještě. Modrou. Tak Bekinka tady udělala takovýhle vajíčka. Jsem jí dala takový ty neonové barvy. Tak se jí to docela povedlo. Ještě to není zaschlý, teda koukám. No tohle jsem dělala já takovou tou houbičku na nádobí. A... A teď jsme se ještě pustili se ségrou do dělání těch beránků. Jo, počkej. Vyšlehat, jo? Dva jenom takhle? Jo. Taky jsem vám slíbila, že vám ukážu ten věnec na dveřmu. Věnec. Původně to mělo být zajíc, ale prostě mi to nešlo. Tak z toho vznikla takováhle jako kraslice, no, jsou to jakože kočičky. A nakoupila jsem v Actionu a tak takhle ty umělý kytičky. No. A taky to vypadá. Mně vlastně došlo, že jsem vám slibovala, tip na velikonoční vajíčka. Ten věnec se vám teda teď ukázala. Jsem na to úplně zapomněla, takže taková jako suvka. A chtěla jsem vám ukázat tyhle ty zajíčky. Tady ten teda není tak hezký. Já jsem měla krásný, než mi ho Bekinka rozbila. Takže tak. Takže budete potřebovat tavnou pistoli a na košíku, když vám přivezou nákup, tak vám to přivezou v takových těch papírových taškách, které mají tyhle ty uši. Takže to si odstříhnete zase tip na tohle jsem našla na srdce z jeřabin opět. A, takže si ty uši ustříhnete, já jsem se je trošku víc zkrátila, protože mi na tom zůstalo kus té tašky. A vyfouknete si vajíčka. Je to lepší. Jako, můžete to teda udělat i na vajíčka na tvrdo samozřejmě, ale když je chcete jako dekoraci, tak vyfouknout vajíčka. Tak, aby si vlastně takhle vezmete to jedno ucho. Takhle ho ohnete. Vytvarujete. Tak. Takhle si to vlastně přilepíte. Já jsem to dostatečně dobře ukázala, protože to moc nevidím. To z toho tvarujete ty ouška. Tak. Vezmete si vajíčko.
Tak. Tak. Takhle přilepíte ty uši. Tak. Takhle vypadají ty uši. To je. No a pak mu namalujete oči, jaký chcete. No a tak, takhle hotovo. Můžete se ho samozřejmě dozdobit, jak chcete, ale mně se to líbí takhle jednoduše. Beránci jsem nenatáčela, protože jsme absolutně nestíhali. Já jsem vyndala z troupy úplně za minutu 12. Vyndala jsem ho a okamžitě jsme vyjeli, protože ve tři už jsme tady v tom safari měli být, je 3:45. A prostě jsme nestíhali, no. Takže teď jsme sem dorazili, budeme se tady projít, dáme si něco dobrýho k jídlu a pak uvidíme ještě, co podnikneme. Vám tady něco málo natočím. Ty kostky. Je, kde jsi? Mami se hačí. Hačí? Na tom se nesedí. Kde to jsme? Kde to jsme, Becky? Je. Tak jdem na to hřiště se podívat? Jo. Tak pojď. Tak, my už máme tady připraveno. Za chvilku přijede Klaudinka od té kamarádky s babičkou a budeme s dětma malovat vajíčka. Tady uděláme nějakou tu ubrouskovou metodu s krepákem. S tím jsem tam nějaký barvičky, pak klasické barvy. No, máme moc dětí, takže hodně židlí. Tady budou ty malinký. No. Můžeme z toho asi udělat i nějakou tradici, protože před minulý rok myslím, že jsme taky také společně barvili. Tady mám beránka už. Tak vám sem něco ještě málo natočím. Co chceš? Ty si taky sednout, Bekinko, pojď, já ti tam dám barvičky. Jdi udělat hačí. Špinavá? Si takhle prohlížíš. Despite the commitment you think you've secured, and despite the attention you feed her,
Nothing she promises is guaranteed, and she may not be there when you need her. So don't put the weight of your world on a woman. Klaudy, ukaž. Ukaž, co to máš. Rebeka to nechce. Je to mňám, Klaudy. Despite the commitment you think you've secured, and despite the attention you feed her, nothing she promises is guaranteed. No, krásný. And she may not be there when you need. Tak, toť vše z našeho týdne. A nejmenší jsme naházeli do vany. A já už tady ten vlog ukončím. Doufám, že se vám líbil. A budu se na vás moc těšit u dalšího videa. Pokud mě ještě neodebíráte, tak mě určitě odebírejte, dejte like, napište nějaký komentář a budu se na vás těšit u dalšího videa. Despite the commitment you think you've secured, and despite the